Ne, ale ode mě byl 20, ale někoho byl 15. No. Já nevím, já jsem to nepočítal. Od Bendy o 15. On měl 3, 0, 3 a nejlepší měl... jo, ode mě 20, myslím. 17, myslím. Kdo si ten šulí nebere stejný auto jako já, furt, bo? Ten si... reset? Hej, co mám za auto ten reset? Za mnou je reset. Když tak dvaj tým B se podívaj za sebe. Nevím, já tady budu předjíždět mega superstara. To mě předjede úplně každý. No, tak jste... Samozřejmě, ne, jsem tak budu chodit, že jako, že to se to padlo do tačka, ne? No, no, páte do tačka, že budu chtěl, že to reseta udělí. Dobře, možná postavit. Jo, on získal... On už mě dohání, ne? Počkej, ty, že? Ej, jsi si na mnou? Jo. To se tu vysekal. Really? Jo. Ale on si přibývá bezky v úplně. To asi ne, no. Co mi to vypadlo? On už je za mnou tohle desko. Tady mám mega super stará. Hej, já už chci probovat, mám to udělat? No. Tak ho vyvolej, Erik! Já nemůžu, já mám dobrý čar. A ty se je přizvěhne. Já mám dobrý čar, zase. Co mi zavazíš? Jedu to zleva. On to dojel za minutu 25. Co to je? Ej, ale on má úplně jiné auto, on má mocný sport, vole. No, to je to rychlý. A vy se divíte, to není jenom to, vole, však on má úplně rychlejší auto. Ne. Ale dobré. Hej, 1.25 je nejrychlejší. O 9 sekund do rychlejší. To je fuj, malé. Pičo, kdybych se nerozjíbal... Jo, máš piči pneumatiku. Kdybych se nerozjebal v té poslední zatáčce, tak jsem byl o vteřinu pomalejší než on. Kurva. No, jen padám dolů. Musíš pomalovat, jo. William ušel? Jo. Ne, ty máš to, máš tu kapotu na tu, na pneumatiku. Úplně. To, už nemá pneumatiku, no. Jak pán? Na pána bez jedné pneumatiky. Chce pán, jde dobře. Jsem na tebou, dobře. Dobře, ej, vada je má 1.50 a ti dva jsou diskvalifikováni, takže jsou si doma. On to líbil. Aj Willy to líbil. Nebo ne? Mega superstar? Jo, líbil to. Takže já... No? Všude Češi, ty vole. Hej, ty jsi... Ty máš 50, jo? Co? Počkej, on to ne... On to nejde se mluví, nebo kdo mluví? Jo, to asi mluví ten Vejc. Jak se jmenuješ? Beze. Ne, nemluví ten reset. Jo, to jsem mluvil. Jo, ale to mluvil Vladík. To asi Vladík, no. A ten já. A nebo Rary. No, oni jsou tři žlutí, ne? Tak to je doba matika. No, paráda, piče. Ono to nemůže třeba toho Raryho hodit, vole, k červeným, když jsi sám, vole, ne? Ono prostě... Proč by nemělo, vole? Nice, ne, hej, Rary je to. Rary je to. Čím to je jedno? Čím to je jedno? Čím to je jedno? Čím to je A i kdyby běžel poslední, tak tebe ještě stihne předjet, vole. Koukni se, co má za auto, koukni se, co má za auto, a mnou. Mně to nejde, nedobrý. Koukni se za tebe, koukni se za tebe.
To musíš počkat, to se rozjede za chvíli. Tak startuje po jednom, víš? Aha. Já vím. No, no, no. To musíme na aerodromu, to musíme na aerodromu. Já mám 9 hodin a máme hodná. Už mám dohání, už mám dohání. Je to hodně. Ty voda. Pekne som si daj skloušil. A ja ani neviem, ako by rozhľadal. Mne už bolo ja rozhľadal. No, aj si to je blášol, bo to si tu spíšil. Ty koľko. Díky. Jo, ty takže o 8 týdne nebudu se dělat právě. Už tam budem mluvit, ne? Jak to je to? Jak to je pauzu znova? To je to, taky nevím kam. To bych ti rád nedělal to. Jo, on má tady tu kurvu. To nejde, to nejde. Ty o 18 sekund jsem pomalejší, že jo? To si jde, vole. Co? Kurva, nic známo do piči. Jo, miluješ, vole, kdo to řekl, pičo? Kdo to řekl, nej se, dělej. Já ne. To, že to byl nějaký rarý, vole. Hej, do píče. Nedej ke piči, je to nic. Ty mě to nezapáčí. OK, čtvrtý. Kamo, 8 sekundy a měl bych tě. Ty piče, toho to vypadá. No, tak to máš piči kolo. Počkej. What the fuck, Lukáš, what the fuck? Jo, on je předjel ten. Ta 50, on je předjel. A on... Ne, on jak mě předjel, tak se otočil, vyboural se a jak jsem byl rozjetý, tak jsem to napravil do něj a sekl jsem se do stromy. Co to má s kolem, ty vole, to BMWčko ratý, rarý. Už jsem poslední. Někdo nám vybuch? Vladík. Vladík, no. Vladík to bere přes lesy, vole.
Čau, ale jsem v týmu, kurva, Vladík. No piči. Ještě jen. A budeš poslední. Ano. Lukáš, ty to nenesi poslední. Já tam na to nepáčí. To nepáčí. To nesmíš tak moc rozbíjet, vole. Musíš jet lehce. Mně se to tam smrklo na zatáče a bum. Nemáš kapoty. Hej lidi. Mě jo, slyšíme. No. No, no Pepo, tichu. Jak to funguje, jak jste tam začát měli ty levely. To jako z tohle online, já to hraju poprvé dneska tohle. Počkej, ještě jednou. To funguje s těma levelama tady. Já to hraju poprvé ty levely. Prostě čím líp dojíždíš, když budeš dojíždět první, tak budeš vlastně dostávat nejvíc jakože ta reputace a ty fanoušků. A to jsou jakože exclusive levely. To je jedno, myslím, že to jde i do online, i do single. Eriku. Jo. No. Ježišmarja, ne, prosím. Počkej, čím se troubí? Xter. Troubí. Ještě asi nemáš, prosím. To dostáváš. Slyšlíte někdo houkání auta? Já někoho slyším. A i pro ostatní troubíš. No nic, to je můj poslední závod, ale... To ty streamuješ zrovna? Já. A já ještě tam je klič tady, valendo, valalalala. A, má nic jedu. Prosím, to nebo hned za mnou tam, že jo? Prese. No jako nemůžu, co? Ty pochopili, jak jde do pičí? Jumo, já jsem dělal stavu. Někoho dohání. Tady, koní, dohání. Ty kokot, já trochu nejdu nejdu. No, to jsem vybral dobře, tuto tačku. A tuhle jsem postral. Tuhle, tuhle, tuhle. Proč jsem zastavil, bože? Oh, bože. Já dohádím nějakou trojici, nějaký dva zvuky a jeden červený. To je false. To jsou moji dva a kousek. Ne, počkej, to jsou oranžovej a... Ne, hovno, jsou to taky do piči. To nemůžu. To bude asi vládní, podle mě. Jo, on ještě trefí, tak já ho jem. Hahaha.
jsem dělá. Co? Jako jsem dělá. Až tohle zatačky. Okej, okay, kdo finish? Hej, ano, můžu. Budu mě předěl. Budu mě předěl. Hraju poprvý v životě, vole. Koko, budu mě předěl. Hraj, že nováče, co? Ty vole, já to hraju poprvý v životě. Já jsem dneska sehnal na internetu, zadáčil. Já jsem to taky dneska sehnal. A teďka jsem to začal trošku. Počkej, já hledám mobil. Hej, ten Mustang se strašně jako dává do zatáčky, ty vole. Podívali jste se na něj, která vám? Čím mě někdo volal, no, kdo to byl? No, no, no. Dva levely, easy. Nic, no, čus. Nic, reset kick, vole, to není možný, pičo. No nic, já jdu taky. Jo, čus. A já si změním tým, já půjdu teda červeným za Fouskem. Hej, ty zmrde. Co pičuješ, tak vole, on byl sám, vole, my jsme byli tři a navíc... Stavíš se tam. Čekej. Kámo, reset 50, vole, level, si děláš piču. No, on je trošku jinačí, no. Feťák. Závislá. Kámo, vole, víš co to pičo ale bylo? On nejde dohnat, vole, já jedu první. On, vole, jede druhej, já jedu první. On mě předjede a stejně mu neujedu, vole, chápeš to? Hm. S Twitchem, s Bláďem. Hej, to je tady úplně na hovno, ty vole, že to mluví hned samo. Je, že, no. Že to detekuje ten tvůj hlas, vole, protože tady s týpkem volám na Skypeu a nemůžu mu odpovídat. Ale můžeš. Ale tak víš, on ten reset je trošku hacker. Fakt? Jo, on cheatuje, se na něj podívejte, hajzl. No, jasně. Já si dám Fiestu, já nevím, mám si dát Fiestu nebo Forda. Já si dám zas Forda. A Forda bych nebral, to je jedno, jak chceš. Však Polsku, ty jsi zdal to samé auto, co měl ten předtím. Ten reset. Reset. Ten co... Jo. Ty vole, já se nenastavil, pičo, počasí. Ty kokot, vole, zas v dešťu, to bude klouzat, vole. No a ještě k tomu, když mám Mustanga, vole. No, si užiješ, no. Já mám formulku, ale taky, která klouže pěkně. Ty vole. Ale hoši, teďka prostě, počkej, pičo, podívám se, kolika ty startuje reset, kolika ty startuju já, vole, a říkám ti, normálně, reset bude do kytek. No, já startuju první, si děláš prdel. Ne, já jsem za tebou a reset je za mnou, pičo, a reset, vole, kámo, ujedu ti prostě, nemáš na mě šanci teďka, vole. Kámo, hned tady ze startu prostě ho zablokuju, vole, a nikam. Ještě bude jedno takové, jak to říkám. Já budu muset po prvých zatáčkách brzdit, já jsem nikdy v zatáčkách nebrzdil, vole. Jsem to vždycky prodriftoval. Try hard mode, activated. Asi tak. Jo. Ty vole, já prorazím tu prostě tady lampu, vole, neprorazím zemní plotky, vole. Ježiš, co to došlo za děcka, piča, to hned vykikuju, vole. Piča, tání, vole, večerní čeku skončil. Aha, ta prepaň. Ty kokor, vole, to je mapa, ty pičo. Asi jim nechci dalit. To mi nebrá toho Mustanga.
Já už jsem nevím. Kdyby nemají BMS, ale... Tak někoho nic já věd. Když tak mě uvnitř tím dostat. Ne, to je dobrá, to je hluky, to je dobrý. Nikdo jiný. Jak byli zde ve škole? No? Hej, ten štým tam je strašně, já dva ptám, že stejně zapátky do levou. A samo mě tu zapátky do levou. To je zrovna úplně první prostě. Jaká farma na tyhle. Podívej se, ale. Ti říkám prostě pičovanči, to je toto není možné, vole. Týpek je hacker. Ne, oni se napojili další kokotí nějaký kidi, ale to pak vykikuju, jak dohrajem. Okay. Pak nemám náladu, pičená dětská, vole. Kdyby se aspoň chovali normálně. Ty máš ty všechny. Ty kokot, vole, to běž do prdele, prostě pičo. Resete, běž do řití, vole. Jo, su. Jo, vole. Díka i resetou sami. Ale jako ku podivu mě teďka reset nepředjel, vole. Nevím jestli nechtěl, vole, ale nepředjel mě. Jo, myslím akorát jednoho, jsem dalšího nestíl. Jo, však to si mutnu hnedka. To bylo to děcko. No, bylo to zdarma piče, tak všichni to rychle pobrali. Ty vole, jo no. Ty vole, zase reset piče za mnou. Kde je za mnou? Valelele, ujížděj. Ne, tak ne, jo, jo, je za to. Děláš frajera, zvukačko, co? Nezruším kamo. Tě rozstřelím nějaké zatáčce. Počkej, to máš ty, lele, nebo? Ne, to má reset, že jo, vole? Tu houkačku, vole, skurve, nebo píče, za to rozstřelím. Však, já si ani někde počkám a rozstřelím, ho, vole. Hej, ty vole, je to strašně trvětání. Ty vole, já se budu muset dát ruční brzdu na mezerní. To mi je jedno, hlavně vole, do mě je na boudy. Ty koko. Už nemá piča i reset. Ty koko. Jak jsi vystoupal. Opatrně, opatrně, opatrně. Dej si kusinku stromu. Vada bora, vole, tady si mám šanci, vole, míra. No tak nemám do piči, skurvená značka. Kámo, vážně? To nemáš zač. To bys do prdele, vole. No což tě ještě předjedu, ty ajde. Tak když mám stanga, vole, a ty formuly, tak to je to pro. To nevadí.
Ten Mustang je rozdeně rychle. Malé, modrý, zlevolé, formulé, jak to bude Mustang. No, ale drifuje taky pěkně. Jsem se vykoupal. Hej, kdybych zase? Já jsem udělal asi 20 telviků, to je, že jsem se prostě otočil milionkrát a potom jsem vlítl do toho, do potoka. Takže... Já budu mít pomalý čas, pičo, já se vyboural a pak mě ještě vyboural, pičo, aj ten vládík, vole. Já. No, ty jsi mě vyboural, vole, jsi mě tam nabral. Hajzle. Tohle, co jsem udělal? Pečo, já bych měl ale dobrý čas, já bych, kdybych se to tam neposral, tak bych měl možná tak do 3 minut, kolem 3 minut. A měl bych toho reseta. Já se myslím jednou vyboural sám, to mě reset celkem stáhl. Jo, to bylo v té zatáčce na začátku. To mě... Tak kdyby to šlo jenom spektovat, vole, jakože bez toho aniž by ses musel odpojit a pak dát jenom spectate, vole. A podíval se, jako hovado jede, vole, tak to není ani možný. Jaký já, nebo co? Ne, reset, vole. Čo, prostě on všechny zatáčky, jak jede to... Fakt, není možný, vole. Prostě, ne, byliš mi. On to je bot, vole. Jo, taky bych viděl, to je prostě kompl, pičo, naprogramovaný na to, aby všechny úplně nasrál a... myslím, jdeš poslední, uvidíme. To říkáš mě nebo komu? Ne, ne, ne. Najdeš druhej. Aha, tak ne. Vládík jede předposlední. Přede mnou jede reset. Takže piče zas... To ani nechytnu kámo. Co to robíš? A kde jsem dát? Bych to taky dostaneš. To dostaneš potom. To dostáváš v průběhu času, já jsem taky dostal jeden. Akorát nevím, jak se nasadím. Hej, ale proč mi to prodávám v Stanga, jak ty vypnovej výběr auta? No, se pustí samo ještě jedno. Ne, ne, ne. Koko, dobře to měl.
Piče, to tak skundím blbě. Tady zavazí, piče. No hra. Kot. Tak zmrvím, pičo. Skoro. Teď jsem dojel. 2.52 o 10 sekund jsem pomalejší než reset. Jsem to tam posral, pičo, třikrát, vole, to je merda, vole. Já když to zkouším, vole, jet jak von, prostě driftama, vole, tak to vždycky skundím, vole. Nevím, vám. Ty koko, ty co tady vořeš, vole? Hej, já chci změnu auta, ty vole, to je strašný auto. Koliká to jedeme závod teď? Druhý nebo třetí? Třetí, myslím. Třetí ze tří? Jo. No, tak... Jo, tak jsme skončili. Musíme dělat mít vypadný Mustanga, ty vole. Co tohle je jako za mod, vole? Hele. Co? Co tohle je jako za mod? Tohle je normální závod, jakože. Já to dám teď Jo, já si dám kouřovou pauzu. Já si půjdu zapálit. Keňu nechci, piča, to nezvládám. Hej, aha, ono, nádi. Máme na Rosko. Tady to vypadá zajímavě. Tak, to jsem nastavil a já si jdu teďka zapálit, takže jestli se vám nechce čekat, tak můžete jít, ale já fakt potřebuji cíko. Jinak už bych reseta zabil, vole.